budeme vlastně první kapela na světě, která bude jezdit v takovémhle mobilním planetáriu. Pojď se ženem si křídla, poletíme do země, ne země. Taky budou počít, ano, potom budou čtyřky, divoči taky budou, nemusíme nejdřív to spojit. Vykoukne ptáček. To čumíš? Že se zítra vlakem půlnočním znovu vydám, znovu vydám se zajetých nudných kolejí. Jako za dvě hoďky se smívá, co chceš venku stavět? Nevím, já třeba nechci tam stavět už nic, jako ani tu, ale... Tak jestli jenom. To nepřišlo moc vtipné, ale... Nejo. Tak je třeba, když se chcem postavit. Jo, chcete, jako... Tak nevím, nebudu to dočít do rána. Ale když to ti nikdo neříká, ale my s tím můžeme zkoušet.